Ahoj, vítej zpátky u češtiny s Michalem. Jak se dneska máte? Doufám, že se máte dobře. Já se mám výborně, akorát si dávám odpolední zelený čaj. Ne, že bych si ho dával pravidelně. Možná to tak znělo, když jsem řekl, dávám si odpolední zelený čaj. Ale zkrátka, dostal jsem na něj chuť, tak jsem si ho udělal. Dnes je pátek odpoledne a tak už tak pomalu se chystám na víkend. Tento týden byl takový, rušný, řekl bych hodně, byl jsem hodně zaneprázdněný, bylo hodně práce a školy a tak dále. Takže se těším na to, až si konečně pořádně odpočinu. Přemýšlím, že tento víkend si pustím nějaký zajímavý film a zkrátka budu tak trochu odpočívat. Je teda fakt, že příští týden mě čekají nějaké zkoušky, takže se budu muset učit, ale myslím si, že ten víkend strávím doma. Možná mě ale manželka bude chtít vytáhnout na jednu návštěvu. Vytáhnout někoho na návštěvu. Co to vlastně znamená? No, že mě prostě donutí, nebo že se bude snažit o to, abych s ní někam šel. A protože má v plánu navštívit svoje prarodiče, tedy svoji babičku a svého dědečka, tak asi bude chtít, abych jel s ní. Obvykle jezdím taky na tyto rodinné návštěvy, ale tento víkend myslím si, že zůstanu doma a vymluvím se na to, že se musím učit, že se musím připravit na ty testy příští týden. No, uvidíme, jak to bude. Výmluvy jsou občas důležitý, občas je dobrý umět říct nějakou výmluvu, teda nejen doma, ale třeba i v práci. Ale o tom jsem mluvit nechtěl. Každopádně to je můj plán, takže nic vážného, opravdu jenom odpočinek. A možná si přečtu nějakou knížku. Akorát jsem před chvílí dočetl jednu knihu, takže možná začnu číst něco nového. Co to bude, ještě nevím. Ale možná nějaký román. Nedávno jsem si koupil knihu, která je vlastně předlohou pro film Blade Runner, ten starý film s Harrisonem Fordem. Pokud vím, tak vlastně vyšel i nový film někdy před, už to taky bude pár let. Jmenovalo se to Blade Runner 2077. A ten byl taky dobrý. To bylo vlastně jenom takový nový zpracování. To byla nová verze toho filmu. Ale příběh to byl víceméně stejný. Ten se mi líbil, ale přeci jenom to nemá na originál. Je tedy fakt, že ten originál už je dost starý a je to docela poznat. Ale i tak se mi to líbilo. No a ta kniha, kterou jsem si koupil, je právě předlohou pro tento film. Takže uvidíme, jaký to bude. No ale byl jsem trochu překvapený, protože když mi ta knížka přišla, tedy když jsem tu knížku vlastně dostal do rukou, tak jsem byl překvapený, že ta kniha je taková malá. A nemá to tolik stránek, jako jsem očekával. Myslel jsem si, že to bude opravdu bychle. Jo? Že to bude velká kniha, tlustá kniha se spoustou stránek. Ale naopak je to docela krátká kniha, tak uvidíme, jak velký detaily tam budou. Já jsem doufal, že ta kniha se pustí právě do nějakých detailů a prostě celý ten svět a takový ten postapokalyptický svět, trochu budoucnost, a trochu více to tam rozvinou a trochu více vysvětlí nějaký zápletky z toho filmu. No, uvidíme. Takže to je asi tak vše, co budu dělat tento víkend. Je teda pravda, že ten test, který mě čeká příští týden,
bude celkem náročný, takže to nesmím podcenit, ale takže to nějaký čas zabere, ale jinak teda asi budu doma. Od příštího týdne se má začít konečně oteplovat, má být venku opravdu krásně, tak uvidíme, jaký to bude. Myslím si, že začneme chodit trochu více na procházky. Já se občas snažím chodit ven, ale přeci jen tento týden bylo docela chladno, hodně pršelo, což je pro nás docela nezvyklý. Je to opravdu takový to aprílový počasí. Opravdu je to počasí, kdy jsou velké změny. Někdy prší, někdy je hodně sluníčka a je skoro vedro. Ale to je prostě docela běžný na jaře. No ale příští týden se má hodně oteplit, takže myslím si, že se budeme snažit trávit více času venku a trochu chodit. Opravdu ta fyzická, něco dělat fyzicky je důležitý a je pravda, že přes zimu toho moc nedělám. Je teda pravda, že mám doma takový obyčejný běžící pás, takže občas cvičím doma, ale rozhodně to není, se to nedá dobře srovnávat s tím, když můžete jít ven a protáhnout si svaly venku. Je teda fakt, že vlastně, že tady u nás v tom novém, po té, co jsme se přestěhovali, tak ještě jsem úplně neprozkoumal všechny trasy pro běhání, ale jak jsem několikrát mluvil, tak tady, nebo jak jsem to popisoval několikrát, tak u nás je kousek takový park u řeky, kde občas vidím lidi běhat, takže tam je to asi docela dobrý. Ale přeci jen, no to není úplně pro mě. Já přeci jenom rád cvičím doma. Ale když je pěkný počasí, tak venku je to samozřejmě lepší. Je teda pravda, že když jsem bydlel v Praze, když jsem bydlel na jihozápadě Prahy, městská část Praha 13, tak tam je velký park, velký centrální park, kde kam lidi chodí často běhat a kde i já jsem často běhal. A to mě trochu chybí. Tam to bylo skvělý a opravdu jsem to měl vysloveně za barákem. Takže jsem jenom sešel po schodech dolů a přešel jsem přes silnici a už jsem byl v tom parku. Kdežto tady je to trochu dál, takže musí si to trošku to trvá, zabere to trochu času. Ale možná to jsou pořád zase další výmluvy, proč prostě necvičím tak často. Ale co teda alespoň trochu dělám doma pro své zdraví, je tedy ten běžící pás, ale taky jsem si asi před rokem, nebo už to budou tak dva, možná tak 2,5 roku, jsem si koupil takový ten headset na virtuální realitu. Možná už jste o tom někdy slyšeli. Jmenuje se to Oculus Quest, i když v dnešní době se to jmenuje Meta Quest 2. Takže já mám ten starý model a tam je spoustu takových her ve virtuální realitě, kde se docela zapotíte. Hodně se u toho hejbe, musíte u toho občas skoro i skákat a prostě hodně mávat rukama. Takže to dokáže být docela fyzicky náročný a rozhodně se u toho spotíte. Možná jste o tom slyšeli, ale je tam hra, která se jmenuje Beat Saber, což je hra, taková hudební hra, kdy prostě máte v rukou máte takový světelný meče, jako ve filmech, jako ve Hvězdných válkách, a rozsekáváte takové kostky, které na vás lítají v tom prostoru. A je to hra, proč o tom mluvím? Protože to je teda taková fyzická hra, u které se zapotíte a je to velmi zábavný, ale je to dokonce hra, kterou vyvinuli čeští programátoři. Je to česká hra,
A je to docela dobrá hra a spousta Čechů je na to opravdu hrdá, protože to je asi, řekl bych, nejznámější nebo minimálně jedna z nejznámějších a nejpopulárnějších her pro virtuální realitu vůbec a pochází od českých vývojářů, od českých developerů. No v dnešní době to už patří pod Facebook nebo pod Meta, že je to studio, to české studio, které vyvinulo tuto hru, Facebook koupil před několika lety, takže už to oficiálně patří pod Facebook. Ale samozřejmě pořád to má ty české kořeny a ty čeští vývojáři pořád i v dnešní době na tom stále pracují. Takže pokud jste zvědaví, podívejte se na to, je to opravdu zajímavá hra a dokážete se u toho i zapotit, takže se dá trochu s tím trochu cvičit. Samozřejmě to nenahradí skutečný trénink třeba v posilovně nebo třeba když jdete běhat do parku, to je samozřejmě pořád lepší, ale je to lepší než nedělat vůbec nic a hlavně je to zábava. Takže to by bylo vše, o čem jsem chtěl dnes mluvit. Už se nám blíží 12. minuta, takže já vám přeju krásný zbytek dne. Mějte se pěkně, přečtěte si nějakou českou knížku a ať se taky zabavíte a třeba si zahrajte něco zajímavého. Takže to je všechno, mějte se hezky a zase příště. Ahoj.